Sedm hlavních hříchů. Nestřídmost. Jíte málo, jíte tak akorát, nebo jíte moc? To je pro mnoho dnešních lidí doslova otázka na tělo. Toužíme po menším těle s nezmenšenou chutí k jídlu. Víme, že na dobrém jídle není nic špatného a máme ho rádi. Vadí nám ale přebytečné tuky a co přesně je tak akorát, to se zdá být opravdu těžkou otázkou. Co k ní říká tradiční představa o nestřídmosti jako hříchu? Latinský pojem gula bývá také překládán jako obžerství. Původně se vztahuje k přílišnému požívání jídla a alkoholu. Co jiného by také člověk v předindustriálních dobách mohl běžně požívat nadmíru? Výběr věcí, které lze konzumovat ve velkém, se však do dnešní doby značně rozšířil. Člověk dneška konzumuje limonády, alkohol, cigarety, oblečení, boty a doplňky, dokonce mobilní telefony a další elektroniku. Někdy také seriály, počítačové hry a se vzrůstající popularitou jistých mobilních aplikací, možná i partnery na jednu noc. Člověk dneška není nestřídmý pouze v jídle. Následky přejídání jsou však lépe vidět a dají se hezky spočítat. Nadváhou trpí například 1/3 Čechů. Lidské tělo dnes vnímáme jinak než asketičtí středověcí mniši. Užíváme si života a není na tom nic špatného. Proč bylo tedy obžerství považováno za jednu z nejhorších neřestí? Šlo především o žebříček hodnot. Pokud se přehnaně věnujeme materiální konzumaci, bývá to většinou na úkor mysli.